Pojďme se podívat na širokou nabídku produktů HB Body ve spreji. Většina materiálů HB Body je k dispozici také ve sprejích s obsahem 400 ml. Sprej je praktickým balením pro rychlou práci nebo když potřebujete menší množství materiálu. Není potřeba jej ředit nebo tužit, je jednoduše i hned připraven k použití. A zde máme naše další produkty.